Ahoj lidi, zdraví vás FireRabbitCZ u dalšího videa. Tentokrát to je video, které vychází na Štědrý den, nějak odpoledne, dopoledne, ještě nevím jak to zvládnu, ale určitě to vychází na štědrý den. V neděli jsem tady takhle svátečně oblečen a chci vám popřát šťastný, veselý, dostanete hodně dárků a ať jste šťastní, ať máte rodinu pohromadě, ať jste všichni pohromadě s přáteli, když bydlíte třeba, nebo s rodinou, ať jste všichni pohromadě, ať jste všichni zdraví a chci vám jenom pořád šťastný, to jsem říkal, to šťastný a veselý, hodně dárků, zdraví. To je asi to nejdůležitější v dnešní době. Nevím, jak to bude teďka vycházet s videama, protože teď, jak říkám, jsou Vánoce, tak akorát vyjde tohle, možná ještě vyjde Ask, který jsem točil včera nebo předevčírem. Takže vyjde ještě asi zítra Ask a tohle video. Kde mělo být 2 videa za jeden den a pak uvidíme, jak to ještě vyjde, ale teď určitě do Silvestra žádný videa nebudou, maximálně tak na Silvestra zase budou 2 videa, protože já vydávám, snažím se vydávat každou neděli za 3 hodiny video, ne, teďka už se mi to dlouho nepodařilo, protože jsem neměl předtočíno, neměl jsem čas točit, takže tak, ale tím vás zatěžovat nebudu, jenom jsem vám to chtěl říct, tak si užijte Vánoce a šťastný a veselý vám všem fanouškům, který mě sledujete. Tak jo, tak se mějte a ještě jednou šťastný a veselý. Ahoj.